You cut me loose and set me free. U mýho dalšího videa a jak jsem zmiňovala naposledy ve svém videu tipy na potraviny z DMK, tak dneska budeme mít nákup z rohlíku. Jak už jsem zmiňovala v tom předchozím videu, tak vlastně na rohlíku my nakupujeme tak nějak každý týden pravidelně. Nákupy si necháváme vozit a nakupujeme tam takový ty klasický potraviny jako zeleninu, ovoce, máslo, sýry. Já nevím, co všechno, když taky ještě potřebuju prostě nějaký třeba jáhly nebo takhle, co jsem si třeba nakoupila v DMku. Teď to nakupuju na rohlíku a kromě z těch klasických potravin mám tam pár takových svých oblíbenců, specialit a ty vám tady chci dneska ukázat. Tak a jako první se tady zvrhneme na čaje, protože jak už jsem zmiňovala minule, tak když prostě přijde ten podzim nebo zima, tak mám čaje úplně nejradši, pije se mi to líp než voda, takže na těch si zakládám a minule jste tady mohli vidět značku Puka a ještě jednu vložně, jakou, myslím, že to byla Apotek a ty jsem pořizovala v DMku a tyhle, které si kupuju na rohlíku, tak jsou o značky Sonnentor, nevím, jestli to čtu dobře, nicméně jsou to bylinkový čaje a všechny ty bylinky pocházejí z rodinných farem biopěstitelů, takže jsou to opravdu čaj v dobrý kvalitě. A kdybych měla doporučit i své nejoblíbenější, tak tadyhle ten jeden se jmenuje Čepice plné spánku. A je to vlastně směs řevříček, meduňka, ostružinový list, levandulový květ, pomerančová kůra, fenikl. A pak mám tady na dobrou náladu, ten zase jsem zvyklá dávat si přes den ráno, prostě jak mám chuť. A ten se skládá z ostružinový list, máta, okrouhlolistá, jehodový list, měsíček květ, chrpa květ, slunečnice, okvětní lístky. Takže tyhle si určitě doporučuji vyzkoušet, jsou moc dobrý a hlavně kvalitní, že jo. Tak, další věc, kterou teda na rohlíku kupuju, je maso a buď prostě se nám podaří sehnat si maso od někoho z vesnice nebo prostě od nějakého známého, jakože domácí maso. A nebo teda nakupuju na tom rohlíku, kde si vyhledám vždycky v kolonce bio a farmářský a vyberu si prostě nějaký maso, ať je to třeba kuřecí nebo hovězí nebo cokoliv. A tenhle týden se nám tam koupila hovězí krk, není to jako úplně ultra zajímavý, ale jde o to, že to maso se snažím stejně jako sýry i máslo kupovat v té biokvalitě z farmářských zdrojů a to proto, že ty zvířata jsou krmen nejenom chovan, samozřejmě úplně jinak a mají mnohem lepší život, ale současně jsou krmený kvalitním krmivem, protože když potom vy to maso jíte, tak společně s ním jíte i to, čím to zvíře bylo krmen, takže proto je důležitý i v těchto věcech dbát na to, aby ty zvířata, který, když už konzumujete zvířata, tak takový, který byly krmen prostě kvalitním krmivem a hlavně měli nějaký normální život a nebyli zavřeni někde v kotcích prostě natěsnán na sobě a tak, takže proto já už bych si třeba maso z klasického supermarketu nekoupila. Každopádně je to dražší, to prostě si nemusíme tady jakoby nic říkat, určitě je to o dost dražší než klasický maso z krámu, ale zase prostě kdo říká, že maso musíte jíst každý den, já prostě si ho dám. Nevím, jednou, dvakrát do týdne, jak to vyjde. A dřív jsem byla naučená prostě z domova mít skoro každý den maso, protože maso musíme jíst a maso k obědu tamhle. Takže když chci dbát na tu kvalitu a je to třeba už moc jako finančně nákladný, tak prostě si to maso dám méněkrát. Dám si třeba víc sluštěnin nebo já nevím, ty bílkoviny naženu jinde, máme vajíčka od sousedů, takže třeba formou vajíček, ale je to opravdu důležité. Takže jestli jste se nad tím někdy nějak jako víc nezamýšleli, proč to biomaso a ty farmářské maso jsou jako by fakt tak důležitý, nebo
nepřikládali jste tomu nějakou velkou důležitost, tak jednoznačně prostě má to svoje opodstatnění a ta vyšší cena je prostě na místě tady u těch mas nebo i jiných produktů. Tak úplně to samé, co jsem teď říkala o tom mase, tak prostě platí třeba tady pro... Jo, to máslo to nemám, no jasně. Tak platí prostě pro sýry, platí to pro... já nevím, jestli to bude máslo, to tam zrovna jako neměli, to mi mrzí, to jsem vám chtěla ukázat, ale tam mám tady aspoň obrázek, který si vždycky kupuju. A to samé platí třeba pro ghee. Pokud jsme ještě na ghee, používáte to připuštěné máslo, tak i tam taky prostě biokvalita nebo z farmářských zdrojů opravdu. Tam jde o to, že ty krávičky nebo ty zvířata prostě byly něčím krmený a to je to, co má jakoby v té konzumaci těch živočišných produktů svoji váhu. A tady ten ovčí sýr, mám moc ráda. Takže to bylo tady to, pak třeba co se týče nějakého mazání na nějaký pečivo nebo na cokoliv jiného, když si třeba děláte nějaký domácí placky nebo domácí pečivo nebo cokoliv, tak mám tady oblíbený ten pomazánkovej kozí sýr. A je to taky vlastně farmářský výrobek. Tak a jako další je tady ten humus, což je v podstatě taková pomazánka luštěninová a dělají tady zrovna tuhle v různých příchutích. Mají tady na stůl zrovna se karamelizovanou cibulkou, ale mají třeba s olivama a nebo nevím, jaký možný ještě mají jako příchutě. Tak. A jde o to, že když se třeba vybíráte nějaký ty pomazánky, mazání nebo cokoliv, tak na tom rohlíku mám hrozně ráda, že tam si vedle u toho produktu překliknete na složení a hned tam přesně taky vidíte přehledně, jako co to obsahuje. A já se vždycky snažím vybírat takové produkty, které tam mají minimum, prostě ideálně žádný, ale aspoň minimum těch přidatných látek, takže žádný Ečka, prostě barviva a takovéhle věci. Takže když pak si třeba porovnáme, já to najdu, i na tom rohlíku, jo, se jako musíte koukat, to neznamená, že to mají jenom prostě tyhle ty věci, kde ty Ečka a takhle nejsou, tak když se tady kouknu na složení zrovna tomuhle humusu od té značky I Love Humus, tak je tu vařená cizrna, sezamová pasta, tahýny, pitná voda, karamelizovaná cibule, citronová šťáva, extra panenský olivový olej, trochu slunečnicový olej, jedlá mořská sůl a koření. A když bych se koukla na nějaký jiný humus, například prostě, já nevím, tady nějaký. Tady třeba od Uga, jo? Ugo, ty šťávy a tyhle smutíčka, tak tady je prostě cizrna a je tady v té cizrně je ještě složení cizrna, pitná voda, jedlá sůl, nějaký Ečko, kyselina L-skorbová, sezamová pasta, tahýny, pitná voda, černé olivy a zase černé olivy, pitná voda, jedlá sůl, stabilizátor, něco. Olivový olej, citronová šťáva, jodidovaná jedlá sůl, jodičná draseln, česnek, no prostě zbytečně o dost víc ingrediencí, než třeba bylo v tom předchozím humusu, takže to je taky jakoby další věc, že třeba čím méně ingrediencí ta potravina má, tím jakoby líp. Snažit se jíst opravdu takový ty nejzákladnější potraviny. No a takhle právě, když se u X humusu podíváte na to složení, tohle se to ještě docela šlo, tak zjistíte, že plno těchhle z těch pomazánek, ač se jako prezentují jako zdraví, nějaký žervé a tyhle ty věci, tak tam najdete dost těchhle z těch jako Eček, stabilizátorů, všeho toho. A vyplatí si čisto složení, protože ty věci se dají najít bez toho, ale jenom musíte koukat a nesmíte věřit tomu, co je psan na tom obalu. Tak. Pak si koupuju tady to ghee. Tak. To je v podstatě přepuštěné máslo, přepuštěný tuk. Rozdíl od klasického másla, tak na ghee je vhodné smažit, protože máslo jako takový má nízký ten kouřový bod a když ho přepálíte prostě a něco na něm opravdu smažíte nebo restujete, tak se to přepaluje, ty tuky se přepalují a vznikají z toho taky ty škodlivý tuky, když bych to zjednodušila. A mnohem lepší je na to smažení využívat takový tuky, ať třeba oleje nebo takhle to přepuštěné máslo, který mají ten vyšší kouřový bod a ta teplota jí nic neudělá, což je zrovna to ghee.
Takže když kupuju to máslo, tak to vyloženě používáme prostě na chleby, na namazání, nebo třeba jenom vždycky dám Kubovi na těstoviny třeba, aby se mu to tam jako rozpustilo, ale na smažení určitě něco jiného, takže třeba to ghee. Je na to super. Tak. Tak, další věcí je tady ten vývar, ten používám, je to teda ryzí vývar. Tak, ten vlastně používám ne jako jenom s hovězím, ale když si dělám kuřecí nebo třeba kuřecí se zeleninou a dělám si to třeba z rýží s těstovinama, tak aby jsme to neměli úplně suchý, tak to tam vždycky naléváme to prostě jako takovou vomáčku. Tak. Tak, pak si na rohlíku občas objednávám nějaký paštiky. Hlavně má rád teda Kuba, ale já taky, ale tady jde o to, že třeba nějaký paštiky mají lidi zarytý, jakože to je prostě něco nezdravýho nebo tak, a ono to není vůbec pravda, samozřejmě není to nic dietního, to ne. Ale taky záleží právě, jaký si ty paštíky vybíráte, pokud si vybíráte nějaký jako farmářský výrobky, koukáte na to složení, tak to je vlastně to, co je při tom výběru důležitý. A zrovna tadyhle stav, ta se skládá, je tam vepřový maso, vepřový játra, mandle, cibule, voda, vinej mož, mošt, přírodní hořkomandlový aroma, masový vývar, sůl, koření, vepřový sádlo. Tyhle ty potraviny má prostě strašně lidí zaryto, jakože on prostě úplně strašně nezdravý a tak, ale není to pravda, ale tohle to v tomhle videu nechci úplně rozebírat, je to hodně jako samozřejmě o svých vlastních nějakých znalostech a o tom, co máte načtěn. Nicméně jako u těch ostatních živočišných výrobků tady platí, že prostě je potřeba dbát na ty zdroje a na ty kvalitní zdroje. Já nevím, když bych vám tady třeba našla složení nějaký jiný paštiky, takže tady máme třeba samozřejmě nějaký vepřový, a teda zase sádlo, bla, ale je tady už zase přidaný cukr, je tady nějaký Ečko, druhý Ečko stabilizátor, látky zvýrazňující chuť a vůně, konzervanty. Jo, takže to je potom rozdíl v tom, když si kupujete ty potraviny kvalitní a v tom, když si potom koupíte nějakou levnější formu té potraviny, jako třeba tady ta paštíka stojí, nechci teď kecat z patra, myslím si, že nějakých 90 korun, což je opravdu dost. A koupíme si to občas, ale potom je to hodně velký rozdíl, když si tady koupíte paštiku za 20 korun a máte tam všechny tyhle ty přidatné látky. Takže jsem buď toho názoru, že buď to nekupovat, anebo holtyku si připlatit a koupit si kvalitní, ale jinak bych to rozhodně nejedla v takové známé podobě paštik, to bych jako nejedla. No a pak klasika kokosový mlíko. Já hodně ráda vařím asijskou kuchyni a takový ty tajský jídla jako červen kari, zelen kari, masman kari. To jsou věci, které máme hodně rádi a tam vlastně všude kokosový mlíko používám a vařím to docela často, takže kokosový mlíko je jedna z věcí, která mi doma nesmí chybět. Kupuju si teda to poctivý, žádný ty odlehčený light verze prostě a tak, stejně nemá to ani takovou chuť a už ani tu výživovou hodnotu, kterou má mít to původní kokosový mlíko. Pak tady mám jáhny. To tady asi nemusím ukazovat, jsou to biojáhly, mají to v takovéhle hezké sklenici, tu si vždycky schovám, pak ji třeba na něco využívám. A pak už se tady blížíme skoro ke konci. Jednou z věcí, kterou baštím docela často, vždycky ke svačině, je tady ten kokosový jogurt. Myslím si, že ho prodávali, nebo možná prodávají i v Lidlu, ale už jsem ho tam jako naposledy neviděla, každopádně mám ho ráda. Je to nějaká značka Plant On, no, to je jedno. A vím, že byly dvě verze, jedna byla s cukrem, jedna bez cukru, takže tady vždycky, když máte takový ten růžový značek, tak ten vlastně značí, že tam není žádný přidaný cukr, takže vždycky si beru tenhle ten a dávám si to ke svačině. S voříškama, s ovocem, s nějakým třeba bezlepkovým mysli a je to moc dobrý, občas do toho třeba přimíchám trošku proteinu nebo kakao, udělám si to takový termix a mám to jako fakt oblíbenou sváču. Tak. Další věcí jsou čokolády a já jsem si na vlastně rohlíku jednu oblíbila, je to tahle značka Vivany a je to teda i bioorganická čokoláda a je veganská, což jako nejsem veganka, ale mám jí ráda, zrovna tuhle. A u těch čokolád
Tam je to strašně jako ošemetný, protože spousta holek mi píše, jak si kupuje hořkou čokoládu a že jenom hořkou čokoládu a pak mi ji třeba ukážou, nebo prostě píšou, no já mám tuhle stulint, prostě 70% a nebo i 80% a víc. Ale u takových těch klasických hořkých čokolád bývá prostě vždycky i tak dost cukru, protože lidem by to normálně nechutnalo, že jo, kdyby to bylo takový méně sladký. Ale to je právě to, kde ta hořká čokoláda ztrácí jako tu kvalitu, že pokud to narvou stejně cukrem, i když je to hořká čokoláda, tak to docela ztrácí tu pointu nebo ten smysl té zdravější čokolády. No a tahle, tak ta je to vlastně biohořká čokoláda a je tady trošku cukru a ten cukr je z kokosových květů a tadadadam. A hlavně, když se tady třeba podívám na ty cukry, tak je to 13,1 gramů sacharidů na 100 gramů a z toho jenom 6 gramů cukru. A když tady to zase porovnám a zkusím třeba najít nějakou tu Lindt, protože jsou její nejznámější. Takže třeba jsem vzala tu 85%, což už je taková víc procentní, tak řekněme dobrý, je tady 19 gramů sacharidů, 11 gramů cukru, což je relativně fajn, ale je to cukr. Není tady to bylo aspoň takový kvalitnější, že tady byl ten cukr z kokosových květů, když to v klasické jen v čokoládě prostě dostanete obyčejný cukr. Takže z toho důvodu já si vybírám tuhle, jsem s ní spokojená, je to prostě kvalitní čokoláda, vzhledem tomu, že si ji ráda dávám skoro denně do kaše, tak chci, aby ta čokoška prostě tak nějak korespondovala s tím mým jídelníčkem a nekupovala jsem si jenom tak nějakou. Tak a pak tady máme poslední tři věci. To už jsem říkala, myslím, i v tom nákupu z DMK, že si kupuju prostě nějaký ty mandlový kokosový spíš mlíka než klasický. A v DMK si sem tam nějaký koupím, ale úplně nejradši. Mám tady hlavně 100 mandlový z... Je to vlastně... čerstvý mandlový nápoj, je to vegan, bez laktózy a vlastně to složení. Občas jako v těch rostlinných mlíkách najdete nějaký Ečko, stabilizátor, něco, ale tadyhle stojí čistě voda, jádra z mandlí, datlový syrup, sůl. Není tam žádné Ečko, žádné prostě barvivo, nic, co by zvýrazňovalo chuť, je to opravdu taková ta nejlepší kvalita, to, co můžete mít. A je to teda trošku sladší, protože tam je ten datlový syrup, ale je to opravdu minimum, protože na těch 100 ml to má asi jenom 3,8 gramů jakoby toho cukru z toho datlového syrupu. Takže tohle to mám ráda, buď prostě z toho dělám kaše, nebo občas jít smrdnu trošku do kafe. A tohle se doporučuji vyzkoušet. Tak a poslední dvě věci jsou od značky Wild & Coco. A to je vlastně, to doporučuji přečíst, je to firma, která má všechny tyhle ty výrobky, jogurty, kefíry, prostě kokosové vody. Všechno to má na bázi toho kokosového, nebo jaké máte z těch kokosů. A jsou to fakt kvalitní věci, přírodní a tady jsem si oblíbila, občas si koupím tady ten kokosový kefír. A to mám taky ráda, občas si přidat trošku do kafe, nebo si to jen tak popíjet během dne. A je to vlastně veganský fermentovaný výrobek z mladého kokosu. A je tam filtrovaná voda, kokosová dužina z mladého kokosu, panenská kokosová voda, směs probiotických kultur, trdem další kultury, jogurtové kultury v bio kvalitě. Takže tohle je fakt dobrota a zase jako je to trošku dražší, nekupuju si to pravidelně, ale mám fakt ráda jako přesně to koupit, tak nějak za odměnou, dát si to třeba do toho kafe. A musím říct, že ta značka se fakt povedla, protože mají sami super věci. A to navazuje tady na tenhle ten další, na tuhle tu další věc a to je pitíčko, který už jsem tady skoro vypila. A to je vlastně, oni mají buď kokosovou vodu, anebo tadyhle tu kokosovou vodu s černou kávou. A dadada, to je vlastně, abych to přečetla tady v češtině, je to taky vlastně vyrobeno, je to z kokosové vody, bio ošetřovaný paskalizací a je tam filtrovaná voda a káva arabika. Takže tohle je fakt ňamka. A hlavně třeba v létě, když je to vychlazen, tak máte tu kokosovou vodu s tím kafem v jednom a to je opravdu jako výborný. Je to zase bio, kvalita, přírodně sladký a vyživující, hydratační, takže díky té kokosové vodě. Takže to byla poslední věc a
Já jsem to dneska vzala tak nějak jsem se snažila v rychlosti vám to představit, nechtěla jsem ty věci dlouho okecávat, nicméně o každé té věci si na rohlíku můžete přečíst ten detailní popis složení. A zároveň mám hrozně ráda na tom rohlíku, že pod tím, pod tou značkou, když je to třeba i z té farmy, nebo odnikať, tak vy máte popsanou tu filozofii té firmy, nebo té farmy, nebo čehokoliv v podstatě, co si kupujete. Takže i vidíte, od koho si to kupujete, co třeba ty lidi zastávají, a z jakých zdrojů třeba čerpají při výrobě těch potravin a tak. Takže proto mám rohlík moc ráda, je to tam takový všechno přehledný, v krámu spěcháte, okolo je spousta lidí, doma si prostě to v klidu pročtete, v klidu si to prostudujete, můžete si v té aplikaci ty potraviny označit jako oblíben srdíčkama a potom vždycky, když už jenom nakupujete, tak vyjedete do těch oblíbených a házíte to do toho košíku podle toho, co vám zrovna chybí, co zrovna chcete. Takže takhle to mám já, dělám každý pátek vždycky nákup, v sobotu nám to dovezou a prostě nemůžu si stěžovat. No, takže to bylo tak nějak všechno z dnešního videa. A v příštím týdnu, nebo prostě příští video bude z Lidlu, kde mám taky pár svých oblíbených potravin. A už se moc těším, až pro vás budu točit. Takže se mějte krásně, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak mu dejte palec a budu se těšit příště.